Zdarec, nechtěl jsem, já vždycky, já vždycky, já jsem už jak ten babiš, ne, ty já jsem nechtěl, ale já jsem musel, no brácho, dobře, OK, Ivan má mladě se na podcastu, je to 4 dny starý video, samozřejmě odkaz na Ivanovo video najdete dole v popisku pod videem a koukám se, už úplně vidím ze startu, Borec tady má 40 litrama, to je co jako, to je jako vata? OK, dobře, jdeme na to. Jsem zvědav, jsem velmi zvědav. Já vás zdravím, přátelé, nebudu Čus. to dneska na začátek natahovat. Sedí tady se mnou opět Sebastian, protože minulý podcast Sebastian. Takže normálně Sebastian. Sebastian, OK, OK. A sklidil vlastně úplně největší uh, rozporuplnou vlastně ovaci co kdy jaký podcast na mém kanálu sklidil. Ale víceméně to by tak mělo být, že jo? Uh, mělo by to být kontroverzní, do očí bíjící, mělo by to být divoký, to lidi naláká. Takže jako já jsem tam pro. Jo. Ivan je známý tím, že si tam tahá docela takový ty, jak to říct, uh, lidi, se kterými vystoupíš mimo svoji komfortní zónu. To zní dobře protože tam bylo přes tisíc komentářů. Doteďka byl nej, nejkomentovanější podcast, něco okolo 500 komentářů. A tady u člověka, který ho vlastně předtím nikdo neznal, bylo tisíc komentářů wow. a necelých 200 tisíc zhlédnutí za necelý týden. Takže... Jako dovedu si to představit, protože tenhle ten kluk spoustě lidem nazvihl mandle a mě by zajímalo, jestli je to póza, nebo jestli je to prostě fakt. Protože já k tomu mám své doplnění, samozřejmě, který si pamatuju, i já jsem byl mladý, věřte tomu nebo ne že já jsem si řekl, že bylo tam spoustu věcí, na které se neodpovědělo. My jsme potom ze sebem, čau sebe mimochodem, čau, <laughs> mimochodem jde. jsme spolu i streamovali, a tam jsme si domluvili nějakou challenge, která nakonec neproběhla, tak jsem si říkal, že Mladěs. to napravíme aspoň tady tím, aby jsme to doručili. Aha. Ta challenge měla být fotbalová, o tom se tady teďka nebudeme bavit. V tom podcastu, který jsme vydali minulý týden, tak jsme řešili spoustu témat jako práce, Podnikání Sebově 17, takže k tomu měl nějaké svoje připomínky. Já na spoustu věcí mám samozřejmě trochu jiný pohled, ale dneska jsme tu o toho, aby jsme to rozebrali dál, protože ta rozporuplnost v těch komentářích je to, co nás donutilo vlastně se tady dneska sejít. Já díky sebe, že si přijal druhou pozvánku. Já mimochodem teda musím říct jednu věc, skočím, skočím mu do řeči, uh, a i v nový, protože já bych k němu do podcastu nemohl. Já mám špatnou páteř, jsem po operaci páteře, dost brutální zranění. A já, kdybych se mu takhle smotal do té sedačky, tak už se z toho křesilka, z toho, z toho pohodlného posezeníčka už v životě nevymotám. Už tam prostě zůstanu, jak šnek ve své úditě a čau pipi. Pozval tak trošku sám na jednu stranu, a na druhou stranu je to něco, co jsem i já osobně chtěl udělat, takže... Tak spíš mě druhý. pozvali asi lidi, ne? Když to má tisíc komentářů. No, tak dalo by se to tak říct. Co nám tady spadlo, nevadí. Dalo by se to tak říct. Uh, začneme tím možná, že bychom přečetli nějaký komentáře, co tam byly pod tím předchozím podcastem, protože... Tak ty jsi moderátor, kámo. Lidi cítí, lidi cítí, že není všechno tak, jak říkáš. Jo? Takže teď budeš mít možnost to buď nějakým způsobem obhájit, mm. nebo s tím udělat, co uznáš za Nicméně, vezmeme nejlajkovanější komentáře na YouTube a dám ti teďka možnost se k ním vyjádřit. Není problém. Protože ty jsi na svůj Instagram už něco teda nadhazoval, jako nějaký vyjádření, ale myslím... Jo, viděl jsem tam vyjádření od mladě se s tím, že mu lidi záviděj. Kdykoliv nemá argument, tak použije závidíš mi peníze nikdo nemá potřebu, nebo možná pár lidí má potřebu mu závidět peníze, to je asi bez diskuze, ale na druhé straně nemyslím si, že je to validní argument. Ty mi jenom závidíš, ty jsi Čecháček, jo? Já potom fakt tomu budu mít svoje v rámci 17 let a velkých příjmů. Myslím si, že by bylo fér to tady probrat a zároveň se my, já včetně diváků, dočkáme nějaký, nějaký odpovědi. Nejlajkovanější komentář pod tím předchozím podcastem je respekt lidem, kteří dokáží vydělat velké peníze, ale jeho chování je strašné. Myslíš si, že tvoje chování jako v minulém podcastu bylo v pořádku? Jako, že... Jestli řekne cokoliv jiného než ne, nebylo, tak mu chybí absolutně jakákoliv sebe reflexe, nebo je to hraná pouza. No co, na, co na tom bylo špatně podle tebe, podle toho člověka, co to píše? Respekt lidem, kteří dokáží vydělat velké peníze, ale jeho chování je strašné. Souhlasíš s tím, že tvoje chování v minulém podcastu bylo strašné? jako strašný, strašný, jako že to bylo nevhodný, nebo já vlastně nevím, co to znamená strašný, co tím ten člověk konkrétně myslel, ale co by si, si toho, z toho ty jako vzal z takového komentáře. Protože nebyl jediný. Absolutně nic, kámo. Ať se zamyslí nad tím, jak jsem se tam prezentoval. Hm. Samozřejmě. Říkal jsem tam, že jsem nejchytřejší člověk na sociálních sítích. Stojíš si zatím? Stojím si zatím. <laughs> tak to by Jiří zagrájalo video očí. Třeba. Hm. A ten podcast to podle mě jenom potvrzuje? Co myslíš, že to potvrzuje? To, že to má jako takový dosah? Ty výsledky, kámo. Ne, ten podcast rozhodně nepotvrzuje žádný tvý výsledky. Toto jsou takový ty premisy, jako tak mi ten komentář smaž, tím mi dáš jenom za pravdu. Uh, ne, tím ti rozhodně za pravdu nevedávám. A rozhodně uh, takhle jako nějaký podcast neurčuje pravdivost toho úspěchu nebo nárok na to chovat se jak totální šašek vůbec. Že je, jakože je to podle tebe je to něco, co si jako co jsi plánoval dělat takhle, jakože vzbudit v, v lidech jako takovýhle reakce, to byl jako, to byl cíl toho. Je vidět, že mu to šrotuje v hlavě, snaží se to vymýšlet za chodu a já jsem zvědavý, kdy dojde k té chybě. Každý můj čin má nějaký důvod. Vtipe vylez. Vtipe vylez. Rozhodně ne. Rozhodně ne. Každý tvůj čin rozhodně nemá nějaký důvod. Jediný důvod v rámci tvých činů je, že třeba dýcháš, aby, aby se neudusil, ale rozhodně nejsi šachový velmistr, aby si myslel 15 tahů dopředu. 100% ne, to ti nežeru už jenom proto, že teď nad tím musíš přemýšlet. OK. Takže... Já bych třeba nemohl takhle ten podcast ani výst, já bych ho tam vysmal rovnou. Já bych byl velmi špatný tvůrce podcastů s takovýma namyšlenýma osůbkama. Dá se říct, že to, co jsi tady minule říkal a dělal, že to bylo nějakým způsobem jako... Nechci říkat předpřipravený, ale prostě s nějakou myšlenkou, jakože s nějakým... Tak jestli něco děláš bez myšlenky, tak to je asi blbě, ne? To asi jo. Další komentář. Sebevědomí je... Proč to takhle jako rychle spláchli? Počkej, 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 počkej. Uh, uh, proč to tak rychle spláchli? Jakože... Um, tady je otevřený téma, ve kterém by chlapec asi nemusel být úplně komfortní, tak se to takhle jako pošle dál? Jdeme na další komentář, i když si mi vůbec neodpověděl. Toto je špatně. Toto je špatně. Jedna věc, ale jakmile není člověk pokorný, nedá se tomu říkat sebevědomí. Ne, sebevědomí rozhodně není spojený s pokorou. Tady, tady bych nesouhlasil a já, ale uvidíme. To znamená, že tady tomu člověku evidentně vadí tvý vysoký sebevědomí, kterým jednoznačně oplýváš. To ještě tady jeden velký rozdíl. Je rozdíl mezi sebevědomím a namyšleností. Já jsem ten rozdíl kdysi neznal. Dneska už ho znám. To asi nelze ale, ale, na jednu stranu je jakoby mít sebevědomí, ale já mám sebevědomí a mám ho právem, protože... Ne, nemáš ho právem. Nemáš ho právem, sorry. Jestli se ti podaří teoreticky rozjet nějaký biznis a to byl právě můj, můj kámen úrazu, tomu se právě potom dostaneme, co já se budu chtít vyjádřit k tomuhle věku a k velkým příjmům. A nemáš ho právem. To, že dokážeš něco málo, neznamená, že si udržel 10 let biznis v chodu. Pak můžeš být namyšlený, nablistrovaný, 15 let biznis v chodu s velkýma výdělkama, s časem na rodinu, s přístupem že spoustu svých peněz rozdáš, protože máš sám nazbyt a podobně. Pak můžeš mít velký sebevědomí a být klidně i namyšlený tím sebevědomím té výsledky. Ale ne to mám být tady zkroušený z toho, že vydělávám 100 tisíce měsíčně a že jsem uspěl v tom, co dělám? A nebo budu mít sebevědomí takhle v komentářích a budu psát hate? I když tohle jakoby není ten hate, který třeba já myslím. No právě, že to nebyl hate, jo. On je velikánský rozdíl, když někdo přijde nadávat a když někdo prostě se vyjádří celkem normálně, řekne, hele, sebevědomí vysoký, ale chtělo by to i nějakou pokoru a upřímně v těch 17 letech jako horko těžko bude hledat pokoru. Já se nechci tohodle človíčka zastávat a být jeho advokát, ale já jsem byl úplně stejný, ne horší. Jo? Okay. Tohle to nebereš jako hejt, Ještě když někdo napíše, že... To je jeho názor a já mu ho neberu. Každý, ať si vytvořím svůj názor. Stejně jako já ho mám tady nějaký svůj názor na no to třeba klidně na moje vystupování. Cool. Takže respektuješ to. Respektu, respektuji. cizí názor. Respektuji cizí názor, který dává smysl. Jo, ne jo, všechny má Smysl. Jo, Chápu. jo, tam, tam, toto, toto je dobrý, střízlivý přístup. Respektuju cizí názor, který dává smysl. Není zprostej, není vulgární a dává smysl. Pak mám důvod ten cizí názor respektovat. Ano. Někdo píše, po dvou minutách jsem to musel vypnout. Nedávám tyhle ty namachrovaný děti. Hm? To je docela přísný komentář, jakože ačkoliv ne ze vším, co říkáš, tak jako souhlasím nebo souzním, takže zase já v, já v tom úplně jako nevidím nějakou velkou jako namachrovanost, ale co na to říkáš ty? Po dvou minutách jsem to musel vypnout. Nedávám tyhle ty namachrovaný děti. Třeba neunese to, že on to nedokázal, nebo já nevím. Ne, jako, nevím. Myslíš že jsi namachovaný? Zase, jestli řeknu že... cokoliv jiného, než ano, myslím si to, ale myslím si, že mám být proč, jo? tak, tak je tam někde chyba. Že jsem ambiciozní, sebevědomý a nikdy se sám se sebou nespokojím. Takový já jsem. Nikdy se sám se sebou nespokojíš. A není to trochu tak jako taková jako zlatá klíčka. Není možná v životě trochu jako point být sám se sebou jako spokojený? Nebo jak, jak to přesně myslíš? Tak do jisté míry, abyste se neustále posouvali, musí být sami se sebou nespokojený. Mm -mm, ne, do jisté míry, ne, že nemusíš být nespokojený, ale potřebuješ si dávat vyšší cíle a překonávat se. I v rámci spokojenosti sám se sebou, jsem dobrý, tohle jsem dál, dám to ještě líp. To není nespokojenost sám se sebou, to je prostě a jednoduše to, že posouváš svý hranice a posouváš to dál a dál. Tam je to v pořádku, ale být nespokojený sám se sebou je velmi nešťastný vyjádření a to je to právě, proč já to tomu klučíkovi úplně nebaštím, protože on na mě působí stylem, že se to snaží někde chytat ty odpovědi v éteru, potřebuje nad tím hodně přemýšlet, snaží se mluvit velmi rozvážně a ta rozvážná mluva je tam právě proto, aby vůbec poskládal za letu tu větu. Jo. Já mu nebudu brát jeho úspěch, určitě ne. Já mu ho nebudu vyčítat, já se mu za něho nebudu vysmívat. Jo. I když chtěl bych vědět, co za tím úspěchem je. Za tím úspěchem stoprocentně nebude inteligence. Za úspěchem inteligentních lidí je úplně něco jiného, než sebeprohlášení za nejchytřejšího člověka na sociálních sítích a za e, vlastně jako PR manažera internetových celebrit, protože já o tom co slyším skoro poprvé v životě. Nevím, že by za těma fakt úspěšnýma internetovýma celebritama stál někdo tohodle ražení. Vždycky je tam nějaký manažer, ale nikdy to není takováhle jako šíleně vystřelená figurka od někud z komiksu. Jakmile se spokojíte sami se sebou, spokojíte se s tím, že žijete v bytovce, v paneláku, uh, jedna KK s dvouma dětma a s takovými podmínkama. Zase, jo, jsme tam, co už jsme si vysvětlovali několikrát, uvádění uvádění extrémních příkladů, jedna z dvou dvouma dětma je opravdu extrémní příklad, je zjednodušování, bagatelizování a v tomhletom případě je to opět argumentační faul. Takže... Pff. S tím já se prostě spokojit nechci. Je, to, já se, je to, špatně já to špatně podle tebe? Je špatně být spokojený sám se psou. Ne, je špatně být v jedna káká s dvouma dětma a, a, a být v v kopce. Já říkám, že je špatně spokojit se sám se sebou. Chápu. Jo, tudíž, jestli někdo je v jedna KK a je to nějaký přechodný období a chce, je ten cíl se posunout, OK, ale jestli se s tím spokojíš, s tím, tak. že tam dožiješ celý život, tak ten mindset je trošku obrácený. Ne, není. To neznamená nutně, že by mindset těch lidí, kteří žijou v jedna plus KK, s dětma byl nějak posunutý, ale třeba není jejich životní cestou chyt peníze. Ale být třeba jenom šťastní. Štěstí a peníze nejdou ruku v ruce, nikoli v nezbytně. Nebo třeba vydělávají dost peněz, ale dávají všecko bokem pro děti, aby ty děti měly super, OK život. Nebo třeba tam může být cokoliv. Já Těch příkladů se dokáže najít spousta. Proč je někdo spokojený v jedna plus jedna i s dětma a dokáže se uskromnit natolik třeba, aby i ty děti měly nějaký prostor pro sebe. Myslím, že si to nedovedu představit, ale dobře. Nebo v jedna plus káká dokonce. A není to určitě špatný mindset. Vůbec. Vůbec to neplatí tahle ta premisa. Jo. Naši prarodiče žili v nějakém domečku, bylo třeba 12 dětí. Jo, měli třeba 12 dětí, pra, a podobně je třeba 12 dětí. První republika se bavma podobně. Byl špatný mindset, když tam žili na skládání jak sardinky kolikrát, když jsme byli v Rumunsku, byli jsme v Řecku a podobně, kde jsme viděli ty malý rodinné domečky, kde to byl prostě ne multigenerační dům. To byly fakt dvě místnosti, jako velký obývák, k tomu kuchynka a obývák z ložnicí se vším v jednom. Špatný mindset? Ne, prostě standard. Někomu to stačí. Sež v extrémních těžkých podmínkách, třeba v horách, a tam si nemůžeš dovolit vytápět barák 6 plus 2 a podobně se třema koupelnama. A v Česku je hodně obrácených mindsetů. Jako, a můžu je věze, kterou bych x Tohle hmm. je zrovna věc, kterou bych souhlasil, že je v pořádku být v Kauflandu na kase, ale není v pořádku tam podle mě dělat 20 let. To je takový jako promarněný to. Ale to nebudeme rozebírat hoď. Zase je to v pořádku být v Kauflandu na kase, když ti to platově stačí, žijete spokojený život, nežijete z ruky do huby, nemusíte si pučovat, všecko je OK? Proč by to mělo být špatně? Já jako úplně nevím, ty jo. Teďka není point na to, samozřejmě kdo mě zná, tak ví, že na to mám taky své názory, takže... Další komentář. Strašně mě ale fascinuje, jak se ten klučík snaží tvářit hrozně drsně. Takový ten výraz jako... To je, to je, věc, kterou by si třeba v pohodě mohl odpustit, jo. Ono totiž k takovémuhle výrazu velmi člověk často dojde věkem, nemusíš ho simulovat, ale jo, podvědomně chceš vypadat drsně. Kažeš bradičku, přimouříš oči. Jo, jako, jako, jo, je to prostě mladý kluk. Mě by spíš zajímala jedna věc. Kdo ze startu stojí za jeho úspěchem? Jestli tam je iniciace tatínkovo prachy, nebo jestli opravdu začal jako vodnuli vodpíky, dostal nápad, domluvil se s rodičema, že si na ně udělá živnost, že oni budou jeho poručníci nebo něco takového, ta zodpovědná osoba a tak dále a tak dále. Tam by mě zajímalo, kde to začíná, jo? Až borec šíleně lepaka, ale klid, on ho svět brzy naučí. Myslíš si, že tady to tvoje chování bude mít nějakou jako, nebo chování, jakoby, já, já to neoznaču, jo, já čtu ty komentáře, já to tak neoznačuju. Uh, že tohle to, jak vystupuješ, že to, že to, bude mít nějakou jako negativní zpětnou vazbu i jako v reálném životě, protože spoustu komentářů je právě o tom, že tě jako svět jako brzy jako vyškolí. Je to tak, že ty seš jako ready na ten svět a, nečekáte nečeká tě žádný vyškolení, takhle to bereš, nebo jak bys k tomu přistupoval? Tak jelikož jsem úspěšný, tak logicky už nějaký vyškolení přiš ne, nepřišlo. Úspěšnost z jednoho projektu není rozhodně školení. Školení je, když život nakope zadek, ty si z toho vezmeš po naučení, zvedneš se a jdeš dál. To je školení. E, Víceméně ano, je 99,99% ,99 pravděpodobnost, že ho takový nakopání čeká. Zapříčiní si ho buď sám, a nebo to přijde z vnějšího zdroje. Proč, proč, říkám, že si on možná zapříčiní sám, právě kvůli takové té namyšlenosti, ze které se potom stane povrchnost, etc., etc. A jestli se zachová rozumně, bude mít odloženo, bude mít naspořeno, bude mít zainvestováno, tak opravdu během jednoho, dvou svých úspěšných let z toho může těžit zbytek života. Ale taky se mu nakrásno může stát, že prostě bude honit machry, haura, a ten život opak extrémně nakope. To zrovna se jako tehdy tak trošičku stalo mně. Ale k tomu se fakt teprve dostaneme. Mm -hmm. Byl jsem xkrát vyškolený. Můžu dát nějaký příklad? jsem x chyb. Můžu dát příklad. Takže například. Nazad... Můžu dát příklad. Takže například, OK, dobrý, dobrý, dobrý. Bohatý slovník. To mám rád. To mám rád. Takový ten rozvinutý slovník, který má opravdu hodně, hodně slovinců z Romska. To je, to, to mě něco připomíná. V začátku toho, když jsem vlastně začínal pracovat pro influencery, rozeslal jsem x e-mailů, x influencerům. Někdo se chytnul a jedním z nich byl, z nich byl například jeden tiktoker. Mně se strašně líbí, jak nejmenuje. Kdyby za tebou, kdyby fakt stály nějaký úspěchy za tebou, ne před tebou, ale za tebou, tak jmenuješ Chlubiš se svýma referencema. No? Uh -huh. A ten mi vlastně doteď dluží 10 tisíc korun. Ježíš, to je paleta. Jelikož mě... Vyděláváš 100 tisíce měsíčně a máš potřebu změnit, že ti mě to dluží 10 tisíc korun. A a, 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 Prostě podělal a to bylo, že jsem se prostě spálil. OK, takže takovýhle situací bylo jako víc na, na, na té tom, na tom, na cestě? Jo, jo předtím před tím byli a vlastně například uh, jsem i jednal dlouho s jednou firmou a vlastně to nikam nedošlo a ani nevím, ani nevím jako, jaký byl jejich plán, jestli fakt jako chtěli spolupracovat nebo jestli tahali nějakou noulič pro jejich tým, vůbec nevím, ale jakoby tam to třeba nevyšlo. – Tomu říkáš poučení, jo? tomu říkáš nakopání. Dobře, OK, já se tomuhle směju, sorry. Jo, nakopání je fakt trošičku něco jiného. Když někdo přijde a udělá, a nic nebude, to není nakopání životem. Nakopání životem je například to, mm, že ti odejdou ti nejlepší klienti, kteří si tě nejlíp vydržovali a ty jsi najednou třeba bez půlky peněz nebo bez tři čtvrtiny peněz. Nakopání životem je, že ti někdo vleze do zelí, ty se nezvládneš přizpůsobit a konkurence tě převálcuje. To je nakopání životem, ne tady ty No jednali jsme a ono to nevyšlo, to je úplně normální součást biznisu, jednali jsme a to nevyšlo, je úplně normální součást biznisu, žádný poučení do biznisu. Ale jsem cool s tím. Protože lidi, lidi to podle mě <laughs> berou tak, že vlastně ta tvoje prezentace tak jako působí tak, že vlastně všechno, na co šáhneš, je stoprocentní. To znamená, že se člověk jako ani Přijde mi, že spousta lidí to tak jako vzala, že jo, rok z nuly na sto, prostě žádná chyba, nic. Tak, tak to není. Není to tak. Ne. A jakoby to, co lidi vidí, je vždycky přece jako, jako to, že u miliardáře vidíš jachty a jety a tyhle ty věci, přece nemluví nebo neříká to, že nikdy neselhal. To ne, to určitě ne. Hmm? Ale evidentně tady to z tebe lidi tak nějak jako cítí, že tam tomu vlastně jako asi z toho té prezentace tomu selhání jako nedáváš prostor, asi takhle to možná jako zní. Což ale jako vlastně není špatně, že jo? Jako, že když člověk nedává prostor selhá. Já to tomu klučíkovi prostě nebaštím, ty To je strašný pokus o to hrát si na Terminátora, ale je z toho spíš takový jako Lego panáček, jo. Kdo, kdo je mýho věku, tak si vzpomene na igráčka, tak, tak nějak na mě působí, jo. Ani tak bude selhávat méně asi, jakože tak bych to nějak jako bral, ale nechci, nechci mluvit jako za nikoho, tak to spíš beru já. Ne? Souhlasil bys si s tím? Že jako když člověk se nebude tolik soustředit na to, že může jako neúspět, tak jako o to, o to, víc bude jako successful v životě? Když tomu nedáš ten fokus, to No, si... jako mám pozitivní mindset, jako by podělali mě nějaký lidi, ale neřeším to. Jako vytěsnil jsem to. Jasně, že... Vytěsnil jsem to. Hej, jo, je, je to takový fakt, na mě to působí prostě lovení ze vzduchu, honem si rychle něco vymyslí, aby to tam sedlo do toho podcastu s, tím Ivnem, ale najednou na mě nepůsobí, že má jako halda velký sebevědomí. Jo? Najednou na mě působí spíš jako takový trošičku zakřiknutý klučík, který uh, se snaží držet s tím Ivnem tu linku. Jo? Já v nějaký krátký době, kdy se to stalo, tak mě to nějakým způsobem poškodilo, ale zároveň teď je to pro mě nějaká lekce. Takže vlastně bys to jako neměnil, jsi za to vlastně rád, dá se to tak říct. Jsem za to rád, protože ten člověk je člověk, se kterým já se nechci bavit, nechci se vyskytovat u něj a je to naprostá, dáme, řík, dejme tomu, že je to nula. Tak jako kdybys řekl, že ten člověk je pro tebe po naučením, eh, jak na co si dát do budoucna pozor, tak to pochopím, ale mm, nevzal si z toho poučení jenom právě protože to vztahuješ k jednomu člověku. Jo? Ne, že si z toho vytvořil nějaký vzorek, jak odhalit někoho, nebo jak se vyhnout někomu, kdo ti udělá znovu to samé. Já, já to prostě nebaštím, ty. Já to nebaštím, já to nebaštím. Ani, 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 ani kousek. Ani, ani kousek návrady si zatím neděbu. Okay. Když máš vlastně zapotřebí podělat, šest... v té době mi bylo 16, 16 letého kluka, který se o něco snaží, tak jako asi... Mm, mm, mm záleží na tom, jaký tam byl, jaký tam byl výsledek, jo. Jestliže ty to, to, je, to je jako strašně jednoduchý, je to principiálně zase toto to zjednodušení. Jo. je to zjednodušení, já nechápu, že tady, tady takovýhle jako rádoby stars se vždycky motají kolem třech, maximálně čtyřech bodů, které jsou jejich argumentačním faulem a jenom to prohazují to znamená globalizování, házení takzvaně do jednoho pytle, uvádění extrémních příkladů a v tomhletom případě je to takový jako maximální možný zjednodušování. Víš, kdyby to mělo být validní, kdyby to mělo být relevantní, ten borec uvede celý příklad. Takže tadyhle pro TikTokera XY měl předtím, než jsme začali spolupracovat, měl 10 tisíc followerů, Dokončili jsme spolupráci, během 14 dnů měl 110 000 followerů a podělal mě, nezaplatil mi 10 Já jsem si z toho vzal poučení. Vím, pro jaký lidi nedělat v rámci komunikace, v rámci přístupu, v rámci takových těch eh, různých vodítek. Už prostě vím, komu se vyhýbat. Určitě potkám ještě další, kteří mě zkusí nějak po to a určitě si z toho vezmu další a další po naučení. Ale tady se nedozvínáš, nic, tady je to zjednodušený. No, on mě podělal, no. A jak? No, prostě mě podělal. Hej, ale jak tě podělal? Prostě, jako mě podělal, no, prostě jako. O desítku. Já vydělávám 100 000 měsíčně, ale mě podělal o desítku, 16 letého kluka, já to chápu, je to nepříjemný celý to story může být legit a true, ale je tak netransparentní a tak maximálně zjednodušený, že tomu prostě nechceš věřit a nebudeš tomu věřit. Jo, to jako tady není co dál řešit. Je to za mě, za mě story, který je maximálně neprůhledný a tím pádem maximálně neuvěřitelný. Já nevím, o koho jde, asi nechceš jmenovat evidentně, takže... Mám ho říct? Uh, no. Já jako takhle, já to neznám. Ty jsme se spolehli na to, že Ivan řekne ne, neříkej to, prostě nech si to v soukromí ukaž. Tu, tu, tu takže bude to čistě tvůj claim tady, ale nechám to na tobě. Já osobně bych to spíš asi jako neříkal, protože nevím, mm. jestli je to fér to jako z mí strany zveřejňovat, protože to... A bylo bys... fair mě podělat? Ne, to, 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 asi nějak... Jo, já, kdybychom znali celý ten lore, jestli to byl úspěšný biznis, podělal tě. Jestli si s ním začal spolupracovat, on měl 10 tisíc odběratelů například, ty jsi tam věnoval měsíční kampaň něčemu a on měl 10 tisíc 50 odběratelů, taky bych ti nezaplatil. Prostě pro mě neudělal. Přiu. Proč bych ti platil? OK, rozumíme si, chápeme se. Na jedné straně toho kluka nechci hejtit, na druhé straně já se ho prostě nebudu zastávat. Neznáš tady celý lore, nevíš, jak to je, ale znáš premisu, on mě podělal. That's all. To je všechno. Jo? Nic víc k tomu nevíš. Jako není fér nikdy nikoho podělat, jakože záměrně, takže... <laughs> jako on, kdyby teďka řekl Nick, kdyby teďka řekl tak, jdeš se podívat na TikTok, podíváš se na jeho počet odběratelů, řekneš si jasně, úspěšná nebo neúspěšná kampaň. Jo? Samozřejmě, že nevyhodí žádný jméno, jako je datel. Čony. <laughs> Chápeme se. Šopaholik Adel. Vyhodí ti tam maximálně jméno nějakého trubičníka, který tam právě bude mít, já nevím, 500 followerů? 1200 followerů? Uh, možná, možná to, to nech tak, že to budeš prezentovat skrz svoje média. Okay. As, asi bych to tady dneska neříkal. Hmm. Řekni to u sebe. Řekni to no potom, jo, kdykoliv jasný. budeš to u sebe. Hej, mě ale... to, mě to, já, se, já se omlouvám, mi to trošku nebaví. Já musím poděkovat chatu, protože mě poslali čas, kde borec vytahuje peníze. Něco uklouzne, ale pojďme Budhovi teda něco přispět, kámo. Tak ukáž. Mám tady pro něj dárek. Kámo, tohle je, tohleto je přesně důvod, proč tě zase lidi budou jako, jako nedá vidět. Víš, kolik to je? Nám odhadem 20 tisíc tam je. Tak pojďme si to spočítat, kámo. Hej, prostě. já... Je jestli na tom drváš. Chceš to podávat? Chceš mi to držet? Kámo, tohle je tvoje mise. Já jako nemusíš okay. mě do toho jako zahrnovat. Jo, tohle je tvoje mise. Jak <laughs> to donatovat? Jedna. Takže spíš dva. Čtyři. Šest. <laughs> osm, je osm. Deset. Dvanáct. Čtrnáct. Šestnáct. <laughs> Osmnáct. Dvacet. Dvacet dva. Tohle plat většiny lidí v Česku. Možná i. Ne... No, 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 chlapče, chlapče. Tohle jako není to průměrné, ale hodně lidí má takovou platu. 22 jsme skončili, 24, 26, 28, 30. To byl docela špatný typ, 20 tisíc, co? Ježíši Kriste, to seš tak, tak... A tohle si říkáš sebevědomý kolik, že se potřebuješ ujišťovat s tím, že máš kolik schválně v ruce? 30. A tím, očivně nemám tak dobrý odhad na peníze. Dívej, dívej, a už se mu na sucho polika. Už se mu tak jako úplně dobře ty peníze nedávají, protože si tohle je donate pro Ivna. To suchý polknutí tam bylo hodně OK. 32. 34. Možná průměrná výplata v České republice průměrná výplata v České republice je 40 nebo 42, tak si nejsem jistý, nemusím se dívat na YouTube, na, na Google, ale vím, že je to 40 nebo 42 36, bro, jakože 38 40 42 44 46 48 50 a to je důkaz toho, že ty vyděláváš 100 tisíce měsíčně. Že mu tam položíš 50 litrů. Já být Ivan, tak do těch prachů teďka střelím, že se na tebe takhle všechny pěkně rozletě a řeknu ti, jak jdeš do prdela. Sorry. Sorry, prostě to tak je. Hele, toto, není, toto mě přijde jakože podobný flex, jako když si Bířan tam mával těma 50, 20 a 10 eurovkama, že jako on si taky vydělá. To, je, to, jsou, to jsou strašně divný flexy když budu chtít flexit, tak fakt vytáhnu 10, 20 uncí zlata. Pak je to machrování. Vyděláš 100 tisíce měsíčně. Jestliže 33 uncí zlata je jedno kilo, což je miliona půl, a někomu bys tam nechal, dejme tomu 20 uncí zlata, což je necelý milion, tak pak víš, že ten člověk opravdu vydělává 100 tisíce měsíčně a i tohle je mu jedno. 50 tisíc korun mě zní fakt doslova dopismené, jako kdyby přišel tatínek, dal mu ty prachy a byš se tam blejsknout. O, a to suchy polknutí. To tomu dalo korunu. 50 tisíc, tady máš donate pro budu 50 tisíc, což je plat, která, kterou, který nemá... <těk> vynervený, co? Nervičky, nervičky, hraje to tam. No dobře. Ani no? průměrný Čech. <laughs> Nejsi pozor na to, jakou statistiku řekneš. Nicméně. Strč si to do. <glong> <skl> <smí End> Já neví, <ma> nevím, <laughs> jestli jest to jenom proto, abys upoutal pozornost, je to zase nějaká jako mise nebo nějaký tvůj trik. Tyhle peníze tady budou ležet každý další podcast. Od tebe pro budhu. Od, ode mě pro budu. Jako kdyby to tak bylo, tak by to pro mě byla dobrá výplata. Nicméně. To není výplata pro tebe, ale pro budu, ne? Dvakrát si teď zopakoval, že to je pro budu a pak řekne, že to je tvoje výplata, kámo. Tak tady vidíte ten styl, kterým to Ivan, Ivan Potřebuji nějaký měl, nový oh, Maria, to je, to je utrpení, to je prostě... Když zkoušíš flexit, ale jaký ti sednáct, no, jako, co na, to, co na to mám říct, ty. Já děkuji za zaslání toho času, tohle mě pobavilo. Zároveň si říkám, jak moc takováhle blbost v rámci té nervózní mluvy, toho suchého polikání a toho, uh, co vlastně teďka předvedl s těma 50 litra, jsem tam napočítal 42, když to bylo na, uh, na úvodce, na náhledovce. jsem se seklovo o 8, dobře. Celkově, celkově retorika tohohle kluka mě prostě přijde jenom a, jedno, jenom a jednoduše prostě z bohatlických chlapeček, který, který ho rozmazlil papínek. Decol. Když rozjedeš svůj podnikání, rozjedeš svůj biznis za svý peníze, máš tomu trošku jiný přístup. Cokoliv by vypadalo zajímavějíc, než tam napočítat ve dvou litrech 50 tisíc. Prostě. Cokoliv, tyjo. Fakt už by mě chyběly jenom ty drobáky, jak někdo říkal v chatu, ještě tam dát pajcku, to jako závaží, víš. Hej, Hej, připijím chovy na zdraví. A se mu daří, ak se mu daří, ak se mu daří a potká minimum, minimum svízelů po cestě, který by mu mohli nějakým způsobem znepříjemnit život. Ne tohle toto tak trošičku smrdí, nechci se ho dotknout, nechci se ho dotknout. Nechci tady způsobit žádný hate, žádný nával něčeho jako nějaké špatné negativní vlny vůči tomuhle klukovi, to ať si způsobí on sám, jo, tu špatnou negativní vlnu svým chováním. Ale na mě to působí, že tady nek dal prostě klučíkovi nějaký prachy na hraní, on s těma prachama bude chluku mávat, chluku se bude tvářit hrozně drsně a pak po něm nešekná ani pes, tak jako předtím po něm nešekl ani pes. Moje situace, když mě bylo 17, já jsem se dostal k tomu, že jsem měl fakt super vidělky, fakt super vidělky. Koupil jsem si byt, paráda, jo, byl jsem strašně namyšlený, myslel jsem si, že prostě celý svět si sedne na zadek z mých nápadů. Úplně stejně jako tenhle ten kluk, Doslova písmené, tohle jsem si myslel. Byl jsem strašně namyšlený, Uf, nebyl problém taxíky, víš, večeřičky, jo? A jo, takovej prostě ten flex a jediný, co se ve finále stalo, nebudu se zdržovat popisem, co, jak, proč, kde, ale prostě v rámci toho flexu a té namyšlenosti jsem já nepředvedl světu, jaký jsem borec, ale svět předvedl mě, jaký borec vlastně nejsem. To byla první cesta k vyléčení se z namyšlenosti. Ano, já jsem velmi, bych řekl, sebevědomý, zároveň s tím jsem ale velmi cílevědomý. Ano, posouvám si cíle, tak jak si tady posouvá ten kluk cíle, na druhé straně budu upřímnej šál jsem si na vyšší příjmy, než mám teď, šál jsem si samozřejmě na mnohem nižší příjmy, než mám teď. Dal jsem si optimální linku, kde se chci držet, jsem ochotný jako jít kousíček nahoru a jsem ochotný to držet v nějakých kolejích a dělat všechno proto, aby mě to bavilo. Ne proto, abych z toho měl haldu peněz, ale proto, aby mě to bavilo. Až tomuhle dojde, tak ten kluk možná bude absolutně totálně v pohodě. Ale já jsem a aktuálně ochotný fakt jako sám v sobě uvnitř pochybovat o tom, že je nějaký úspěšný biznismen na sociálních sítích, a vydělá vás ta tisíce měsíčně. Jsem to prostě ochotný jenom spochybnit. To je můj vnitřní pocit a můj vnitřní názor, protože přesně touhletou fázi na myšlenosti jsem si prošel s těma kapsama a s těma penězma v kapsách a s tím, že uh, jsem potom dostal fakt jako nakopáno. Hodně nakopáno. Hodně na, žádný deseti, tady mi připravil o deset tisíc. Jestli mi někdo připravil o něco, tak můj kamarád o 50 litrů. Jestli mi někdo o něco připravil, tak moje bývalka o nový dobrý auto, nebo jiná bývalka o zajímavou nemovitost a podobně. Jo? Berme to tak, že to, to nakopání v životě potřebuješ. Když nebudeš mít to nakopání v životě, když nebudeš mít to nakopání v životě, tak si myslíš, že jdeš úspěšnou cestou, ale ta cesta nemusí být úspěšná. Absolutně vůbec. To může být prostě cesta do záhuby. V rámci poučení se schyb je strašně důležitý se vždycky zvednout, nezůstat klačet na kolenech, zvednout se a jít dál. Táhnout to závaží, nedat se tím zešmelcovat. Co z toho kluka vyleze, já netuším. Mně, já nemůžu říct, že je mi nesympatický, je to prostě kýdáček takový. Jo, nemůžu říct, že ve mně zbuzuje negativní emoce, nemůžu zároveň s tím říct, že ve mně zbuzuje sympatii. Je to kýdáček, který se snaží držet nějakou pózu, která jako úplně moc na mě nefunguje. Oh, tak. jako ještě aby, to by bylo hodně blbý, to by na tom byla asi možná jak šopinka. Ale e, na druhé straně, jako na spoustu lidí to funguje, ta jeho póza. Na spoustu lidí to funguje a on, i kdyby nebyl nějaký mediální guru takým letím postojem, třeba zrovna u Ivna a podobně, se absolutně v pohodě takhle může profilovat. Jo, ale podívejte se, e, strašná raketa views na prvním podcastu a víceméně druhý podcast zajímá polovinu lidí. Jo? Mm, tady, tady tyhle ty kontroverzní témata jsou vždycky témata, se má strašně rychle vystřelíš, no a taky s nima můžeš strašně rychle zmizet. Chtěl bych vidět práce tohohle borca, abych se podíval na jeho portfolio a nejenom jenom slyšet, no, tiktokeři, víš, youtubeři a tak. To už baštím pozu Tomu Bajerovi, teda. Přijďte za náma live na Twitch, dejte nám vědět, co si o tom myslíte, do komentářů, tady na chatu i na YouTube. Na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video a čekněte mi kofí. Já se s váma loučím. Uvidíme se. Čus.